někdo jde a s veselou. Asi nějaký trajan. Za krycárek, za pustý rozpravím čaty samá díra. A kdo nemá, co by podal, stačí, aby poděkoval. Je dobrý den přeju, dědečku. Dobrý den, chlapče. Ale vždyť je to náš krejčí Ondra. Vrací se z vandru, Ondro? Ale no jo, nějak se mi zastesklo po domově, tak se vracím domů. Opravím si chalupu. Nějaká ta panenka se snad taky najde, aby mi nebylo smutno. Teď mě napadá, co vaše růženka, dědečku, tu byste mi nedal? Co pak naše růženka, chudá holka, statek slouží na zámku. Pro samou práci nemá ani stačí. Od té doby, co umřel náš pan král, tak to jde z království od 10 pět. Jak pak to? No, protože teď nám vládne princezna Rozmarinka, a té radí ten vykup kávu. Princezně už nikdo jinak neřekne než Rozmarinka. Od té doby, co sedí na trůně, vymýšlí samé hlouposti a každý musí skázat jako matka. Víte co, já vám to dříví odnesu domů, mám to stejně při cestě a vy mě pěkně cestou všechno povíte. To budeš hodný, chlapče, děkuju.